zelené a v rovnováze. To je vodováha. Jak je tam taková ta vodička, tak je to zelený přece. Já bych dělal, vyráběl bubliny do vodováhy. Jste v odvětví sportu? Ano. Já ale jsem nacítila hned od začátku, že to je fotbal. Zeptej se, jestli hrál za nejlepší tým na světě, za Slavii Praha. Zeptej se. Za nejlepší tým na světě, ne za Slavii Praha, ano. České inkognito. V středu o 21.50 na Jojke.